Při manipulaci se zábavní pyrotechnikou přišel k vážnému úrazu pouze 10letý chlapec. Nehoda se na dětském hřišti v Bystřici nad Peřtinem stala v úterý kolem 17. hodiny. Hoch s vážným poraněním ruky skončil v brněnské nemocnici. Jak se k pyrotechnice dostal, to je předmětem policejního vyšetřování. Hned po oznámení jsme na místo vyslali policejní hlídku a vyjel také výjezd skupiny služby kriminální policie a vyšetřování ze Žďáru nad Sázavou. Začali jsme okamžitě zjišťovat, kde chlapec k pyrotechnice přišel. Zahájili jsme úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání přečinu těžkého ublížení na zdraví z nedbalosti. První prosincový den věnovali Jihlavané svému zdraví. Desítky lidí navštívilo jihlavskou nemocnici, kde si mohli nechat zdarma změřit tlak, cholesterol i BMI. Dále Den zdraví pro veřejnost nabídl vyšetření znamének či poučení, jak si správně mít ruce. V neposlední řadě byly pro zájemce připraveny přednášky na zajímavá témata. Kostýmované divadelní prohlídky zámku Telč uspořádali v sobotu tamní památkáři. Předvedli s humorem a nadsázkou scénky ze života posledního panstva v době Vánoc. Ukázali, že hrabata byli také jenom lidé a že šlechta dokonce přispěla k rozvoji hokeje v Telči. O prohlídky byl mezi návštěvníky velký zájem. Další akcí na zámku bude 12. prosince charitativní koncert základní umělecké školy Telč pro dětské oddělení Jihlavské nemocnice. Pelhřimovská rodačka a zkušená cestovatelka Martina Gebarovská by si ráda splnila velký sen a v dubnu reprezentovala Českou republiku i Pelhřimov na 300 km dlouhém závodu za polárním kruhem. Chce se vydat Norskem a Švédskem se psím spřežením. Aby však mohla svůj sen uskutečnit a dostala se do výběru, potřebuje vaši pomoc. Hlasovat pro ní můžete do 10. prosince. Odkaz najdete na našem Facebooku. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.